kurz My ti aut děláme? Předáme vám naše zkušenosti, naše znalosti a naše interní know-how o tom, jak si auto správně umývat. Předáme informace o tom, jakým způsobem dosáhnout výsledku vozu, aby bylo krásné i za několik let. A v neposlední řadě to děláme, protože máme rádi dobré lidi. A o čem kurz bude? Protože ten kurz o mytí aut, tak zejména bude o mytí aut. Ukážeme si nějakou praktickou část. Bude tam teoretická část. Budeme vysvětlovat, čemu se u mytí vozu vyhnout. Z jakých podmínek je dobrý vůz umývat a budeme velmi individualizovat. To znamená, každý z účastníků i každý z nás má naprosto jiné výchozí podmínky, v jakých si může své auto umýt. A tam rozklíčujeme, v jakých podmínkách vytěžit, nebo za každých podmínek vytěžit to nejlepší pro vaše auto a hlavně i pro vás. Protože proces mytí aut by měl být o radosti a ne o starosti. A to všechno se dozvíme na kurzu. Co si sebou odnesete? Za prvý si odnesete spoustu znalostí. Budete mít hlavu jak balón, protože tam budete mít spoustu informací o tom, čemu se vyvarovat, jak auto umývat, jak předejít drobnému poškození. Další věc, odnesete si malou brožuru o tom, jak si auto správně umývat. Odnesete si certifikát o tom, že jste byli účastníci takového krásného kurzu, jak umývat auto. Odnesete si plný břuch dobrot, drobné občerstvení. Odnesete si dárek od nás, to bude takové malé překvapení, ale hlavně si odnesete dobrý pocit z toho, že jste poznali dobré lidi při dobré atmosféře, na dobrém místě, ve správný čas. Takže se na vás moc těšíme a společně si to náramně užijeme. A kde? Je to ulice Vranovská 2, Brno,